Čus lidi, tady MK. Začala nám reprepauza, což znamená, že se všichni fotbaloví fanoušci v republice míjí. Protože jak všichni víme, není nic nudnějšího než mezinárodní přáteláky. Tak jsem se rozhodl se trochu zabavit a složit nejlepší tým, co jde, z nejlepších hráčů každého týmu České ligy. Pravidla byla pouze ta, že z každého týmu může být vybrán pouze jeden jediný hráč a složil jsem je do klasické formace 4-3-3. Proto jsem dal přednost jiným hráčům před jinými a například jsem nemohl dát hned do brány třeba Staňka, protože bych hnedka vyčerpal možnost vybrat nějakého dobrého hráče ze Slavie, takže musel jsem si s ním trochu pohrát. My se máme 16 týmů, takže hlavní sestava plus 5 náhradníků a to je všechno. Jdeme na to. Brankář. Karviná, Dominik Holec. Dominik Holec je velice zkušený brankář, který je pro Karvinou velikou, ale vážně velikou oporou. Karviná možná je vyzná před posledním místě, ale Holcova chyba to rozhodně není. Jestli něco, tak Holec je tím důvodem, proč na tom Karviná není ještě hůř. Důkazem o tom jsou například jeho 3 čistá konta, kterou za tuto sezonu má a obzvláště to v Plzni, kdy se Karviné povedlo zázračně vyhrát 1-0. Pravý obránce. Zlín, Libor Holík. Libor Holík má vážně zajímavou kariéru. Holíkovi je stále jenom 25 let a už si zahrál v týmech jako například 21 Slovácka, 19 Slavie i 21 Slavie. Zahrál si v hlavních týmech v Karviné, v Jihlavě, ve Zlíně, Jablonci, v Plzni a nyní opět ve Zlíně. Holík cestoval z klubu do klubu a určitě nabral spoustu zkušeností. Přidejte k tomu ještě ten fakt, že zvládne zahrát v obraně i v záloze, vlevo i napravo. Je to prostě skvělý všestranný univerzál, co se hodí do každého týmu. Takže proto je to můj výběr na pravé obránce. Stopeři. Slávie, Tomáš Holeš. Ze Slávie jsem mohl vybrat hodně hráčů, ale vybral jsem Holeše. Protože není moc hráčů do obrany, co zvládnou zahrát stopera v České lize tak dobře jako on. Prostě skvělý, spolehlivý hráč, který je pro Slávy velice, ale vážně velice důležitý. Tomuhle týmu by dodal stabilitu a jistotu dozadu, občas se mu k tomu výkonu povede přidat i nějaký gol a tomhle týmu mu patří kapitánská páska. Potom za mě není žádný pochyb, myslím, že k téhle volbě nemusím nic dodávat. Jdeme dál. Baník Ostrava, David Liška. Jo, jako druhého stopera jsem vybral Davida Lišku. David Liška je také velice zkušený hráč. Je pravda, že David Liška byl ve Spartě velkým zklamáním. Ale je pravda zase, že když byl ve Spartě, tak na Letné nebyla zrovna ta nejlepší atmosféra a tým nebyl v tom nejlepším rozpoložení. Ale od té doby se v Baníku vrátil zpět do svých starých kolejí, opět se zvedl a ukazuje, že umí být velice spolehlivý hráč. Letos 24 zápasů, 1 asistence a 7 čistých kont. Poslední 3 sezóny velice důležitý hráč pro Baník a v tomhle týmu si zaslouží své místo vedle Tomáše Holeše. Levý obránce. České Budějovice, Vincent Trumer. Na levého obránce jsem zvolil odchovance rakouského Sturm Graz. 23-letého Rakušana Vincenta Trumera. Tenhle mladý obránce má stále celou kariéru ještě před sebou a určitě má i velice zajímavou budoucnost. Do týmu jsem ho vybral hlavně kvůli tomu, že má zkušenosti s tím hrát i za velký tým, jako je právě rakouský Sturm Graz, za který v sezóně 2019-2020 odehrál 11 zápasů. Letos má za 24 zápasů sice jen 1 asistenci, ale pro Budějovice je i tak velice důležitým hráčem. O tom vlastně vypovídá i ten fakt, že chyběl jenom ve 3 zápasech. A ve všech ostatních zápasech, které odehrál, tak kromě 2 zápasech, ve všech ostatních 22 případech odehrál všech celých 90 minut. Jestli se Budějovice letos vážně nezachrání a sestoupí letos do 2. ligy, tak bych se vůbec nedivil, kdyby o něj projevil zájem například tým, jako je Jablonec, Teplice nebo jiné kluby, které jsou momentálně ve středu tabulky, aby mu dali šanci projevit se v trochu větším týmu, než by pro něj přišel něco ještě většího, jako právě třeba Plzeň, Sparta, Slavie, nebo třeba
i někdo z Rakouska. Vincent sice občas chybuje, ale je to stále mladý kluk, za mě velice nadějný fotbalista a v tomhle týmu mu zaslouženě patří místo v základní sestavě. Záloha. Slovácko, Marek Havlík. Vím, že tohle říkám pokaždé, co o Marku Havlíkovi mluvím, ale naprosto úžasná sezóna. Marek Havlík stále exceluje a je za mě tím absolutně nejlepším hráčem, kterého Slovácko momentálně má. 26 zápasů, 11 gólů, 4 asistence. Havlík je letos prostě jedním z nejlepších hráčů sezóny Fortuna Ligy. Já už jsem to říkal v jiném videu, ale vážně bych si přál, aby ho trenér Hašek vybral a povolal ho na Euro. Ale vrátím se zpátky k videu. Do týmu bych ho vzal nejenom kvůli jeho statistikám, ale také kvůli tomu, že je to prostě takový srdcař. Což je vlastnost, která se ve fotbale pomalu stává vzácnost. Prostě kdybych si mohl vybrat hráče, kterého chci do svého týmu, tak bych si vybral prostě srdcaře, o kterém vím, že v tom týmu dá 100% do každého zápasu. A to Marek Havlík určitě, ale určitě je. Za mě jasná, opravdu jasná volba. Jablonec, Miloš Kratochvíl. Miloš Kratochvíl je přesně ten typ vysokého silného záložníka, kterého tenhle tým potřebuje. Statisticky je to také velice kvalitní hráč, který prožívá také velice dobrou sezónu. 25 zápasů, 6 gólů, 2 asistence. Na záložníka pro Jablonec velice pěkná čísla. Kratochvíl je spolehlivý a dokazuje to i ten fakt, že za Jablonec odehrál všechny ligové zápasy, kromě dvou, které nehrál kvůli vykartování. Prostě hráč, kterého bych do týmu rozhodně bral a do tohoto týmu se určitě, ale určitě hodí. Plzeň, Pavel Schulz. Pavel Schulz by v tomhle týmu hrál spíš jako ofenzivního záložníka, stejně jako hraje momentálně v Plzni. Myslím, že letos bez debat nejlepší hráč v Plzně, statisticky určitě. A stačí si vážně podívat na ty statistiky. 35 zápasů, 18 gólů, 5 asistencí, jeden z nejlepších hráčů ligy za letošní sezónu a v tomhle týmu prostě nesmí chybět. Vážně skvělý hráč, který prožívá úžasnou sezónu. Levé křídlo. Mladá Boleslav, Vasil Kušej. Vasil Kušej byl už od začátku pro mě jasná volba. Spíše než otázka, jestli ho dá do týmu, byla kam ho dá do týmu. Jestli levé nebo pravé křídlo. Naštěstí Vasil Kušej umí hrát na obou. Letos odehrál 13 zápasů na levo a 11 na pravo. Takže mi to ulehčil a já mohl vybrat na pravou stranu někoho jiného. Ale ještě nebudu předvídat. Vasil Kušej je pro mě letos jasná hvězda Boleslavy. 24 zápasů, 6 gólů, 8 asistencí jsou na křídlo vážně hezká čísla. A když by hrál v týmu tak kvalitním, jako je tento, který tady právě skládáme, tak bych se nebál říct, že by to mohl být jeden z nejlepších hráčů celé ligy. Ovšem, jeho největším konkurentem by byl jeho spoluhráč hned na pravém křídle. Pravé křídlo. Sparta, Velko Birmančevič. Tohle nebylo až tak lehké rozhodnutí. Rozhodoval jsem se mezi Birmančevičem a Lukášem Hrasnem. Ale Velko Birmančevič je za mě ten absolutně nejlepší a nejkvalitnější hráč české ligy, co se týče technické schopnosti. Můžete argumentovat, jak chcete, ale nikdo nemůže říct, že by se mu nelíbilo mít v týmu hráče, jako je právě Birmančevič. Birma má za letošní sezónu 35 zápasů, 13 gólů a 11 asistencí. Statistiky mluví za vše, ale abyste mohli pořádně pochopit, proč je právě on moje absolutní jednička naší ligy, musíte se podívat na to, jak on hraje. Nikdo v celé lize nemá takovou, jak se říká, flair, jako má právě Birma a pro mě je to jasná volba. Rotový útočník. Sigma Olomouc, Lukáš Juliš. Lukáš Juliš už ve Spartě dokázal, že zvládá být útočníkem v top týmu. A v Olomouci to prokazuje také. 25 zápasů, 12 gólů, 1 asistence, vážně dobrá sezóna. Kdyby měl Juliš servis z křídel od hráčů, jako je Kušej a Birmančevič, tak bych se nebál říct, že by za těch 25 zápasů úplně v pohodě mohl mít i 20 gólů.
Juliš je kvalitní útočník a v tomhle týmu má své místo na hrotu. A rozhodně to není jenom proto, že jsem absolutně bias a stále vzpomínám na ten hat-trick proti Celticu. To byly krásné. Lavička. Liberec Jan Žamburek. Zbylo už posledních 5 týmů a posledních 5 míst, ze kterých musím složit lavičku. Z Liberce jsem vybral Honzu Žamburka. Na to, že je Žamburkovi teprve 23 let, má už spoustu zkušeností ze zahraničí. 4 sezóny v Anglii, 3 sezóny v Dánsku, celkově 89 zápasů v zahraničí. 2 góly, 8 asistencí, je až vážně neuvěřitelné, že tohle je teprve jeho první sezóna české první lize, s tím, jakou měl doteď kariéru. Žamburek sice není úplně nejproduktivnější hráč, ale i tak je stále velice kvalitní hráč, kterého by byla škoda nevyužít aspoň na lavičku. Myslím si, kdyby hrál v tak kvalitním týmu, jaký tady právě skládám, tak určitě by dostal svoji šanci a ukázal, že on je skutečně kvalitní hráč, který si zaslouží v tomhle týmu své místo. Pardubice, Antonín Kinský. Antonín Kinský je tu jako moje brankářská dvojka pro tohle tým. V 21 letech chytá jako momentálně jednička Pardubic a vlastně i jako jednička české 21. Je to velice nadějný brankář, který před sebou má velice, velice zajímavou budoucnost. A myslím, že kdyby se něco stalo Holcovi, tak Kinský by určitě po té příležitosti skočil a dal by všechno do toho, aby se mohl stát jedničkou tohohle týmu. Teplice Štěpán Chaloupek. Štěpán Chaloupek je 21-letý stoper, který hraje za Teplice a za českou 21. Letos odehrál všechny zápasy Teplic, kromě jediného, který minul kvůli karetnímu trestu. Letos 8 čistých kont, 2 góly a 1 asistence během 24 zápasů. To jsou vážně, vážně pěkná čísla. Vůbec bych se nedíval, kdyby ho po letošní sezóně ulovila například Plzeň nebo jedno z pražských S do svého týmu, obzvlášť s tím, jak vážně skvěle hraje za Teplice a pomáhá jim s touhle jejich vážně, vážně skvělou sezónou. Bohemka Erik Prekop. Erik Prekop je útočník, kterému se vážně dařilo spíše na Slovensku. Ale vybral jsem ho z Bohemky, 26 zápasů, 5 gólů, 1 asistence. Nenatchne, neurazí, dobrá rezerva a asi i dobrá dvojka za Juliše. Proč ne? Hradec Králové, Ladislav Krejčí. Z Hradce jsem vybral Ladislava Krejčího. Toho staršího samozřejmě. Well, no fucking shit! Který by dělal takového rezervního kapitána. Je to zkušený hráč, který ví, jaké to je vyhrávat trofeje. Zahrál si dlouho v zahraničí v italské Boloně. Prostě ideální člověk, kterého vzít do kabiny, stále zvládne zahrát jako důležitý hráč a tahoun týmu, což letos ukazuje. V Hradci má 23 zápasů, 2 góly, 3 asistence. Prostě skvělý hráč. Tak proč ne? Tak jo, to bylo pro dnešní video všechno. Já doufám, že se vám líbilo. Určitě mi do komentářů napište, jak byste tenhle tým postavili vy. Případně, jaké byste v něm udělali jenom změny. Já si určitě to moc rád přečtu. A dejte like, dejte odběr a já se vás budu těšit do dalšího videa. Čau.